Hledáte stylové místo v centru Příbrami? Místo, kde budete mít absolutní klid, plno slunce a prostoru? Dobrý den, jmenuji se Jan Hejrovský a představuji vám jedinečný byt v Hálkově ulici, který je laskavým domovem, kam se vždycky budete rádi vracet. Tady se můžete pořádně nadechnout. Byt nabízí vzdušnou dispozici a spoustu světla. Máte tu hodně místa a zároveň útulný pocit bezpečí. Voní to tu novotou. Byt byl s maximální péčí částečně zrekonstruován v roce 2021. Noblesu bydlení dodává secesní atmosféra, která je citlivě propojena s nejmodernějším vybavením. Vysoké stropy navozují pocit volnosti. Pokud jste zvyklí se v kuchyni otáčet, tady na to budete mít místa habaděj. Kuchyňská linka i spotřebiče jsou z brusu nové a při vaření se tu skvěle odreagujete. Ať už prostorem zavoní specialita podle nového receptu, harmonická vůně zeleného čaje nebo čerstvě upečeného štrůdlu. Dvoukřídlými dveřmi vstoupíte do obývacího pokoje. Tady si užijete veselou večeři s přáteli i romantický večer ve dvou. Ložnice je elegantní. Snoubí se v ní vybroušená jednoduchost, vzhled a funkčnost. A máte tu i dost místa na velkou skříň. Třetí pokoj je otevřený vašim potřebám. Ať už to bude raj pro děti nebo pracovna, tenhle pokoj vám vyjde vstříc. A je tu dost prostoru pro práci i zábavu. Koupelna je vaší soukromou oázou. Je z brusu nová a odkazuje na eleganci stylu Art Deco. A relaxaci v rohové vaně si opravdu vychutnáte. Vysoká okna dovnitř propouštějí sluneční paprsky během celého dne. Užijete si tu tak východní, jižní i západní sluníčko. Kolo a lyže můžete uložit do zrekonstruovaného sklepa. Společný dvůr zve na letní posezení venku. Z domu to máte pár kroků na náměstí TG Masaryka, do obchodu i na autobusové nádraží. Zajímá vás víc? Navštivte stránky www.stylovýbytpříbram.cz. Najdete tady video s detailními informacemi o bytě. Uvidíte další fotky, technickou inspekci a navíc vám představíme 5 tipů na nejzajímavější místa v okolí. Děkuji vám, že jste se mnou navštívili tento stylový byt v Příbrami. Pokud vás nadchly vysoké stropy, secesní atmosféra a moderní vybavení bytu, kontaktujte mě pro další dotazy či domluvení prohlídky. Těším se na vás, Jan Hejrovský a www.stylovýbytpříbram.cz.